Tady je takovej rantlíček. Jo, to je falc. No dobře. Dneska je cvičení s Máruškou, tak prostě holky jdu fakt. Motivuju se i výhruškou a uzavřu se sebou pakt. Dneska to dám celý, ne žene, je ze mě nová žena. Neznalost kvílí se do žene, ale lenost je poražená. Mám nové tepláky s mikinou, podložku, boty, vodu. Všechny, co nepřijdou na kino, a já štíhlá kráska budu. No tak se holky hezky rozhejbem, jedeme side to side, k tomu ruce, neflinkáme to, pěkně v tempu. A teď to celé o 90 stupňů doprava, 3, 4. Pocity holuba na bani, po chvilce důvěrně znám. Halou zní hromadné dupání, můj krok vždy ozve se sám. Nejhorší je asi změnit směr, když už si jakž tak zvykám. Šel jsi na jich, teď půjdeš na sever. Pláču a nejdu nikam. Všechny mé kámošky potvory, jistě se doma válí. Potím se snad všemi otvory a bolí neznámé svaly. Tak projedeme si sestavičku. Není to nic těžkýho, jedeme dvakrát grade one, jako by skřížený double step touch. V-step, basic a jump. Ty holky z nechutí do sportu, neví, že za vším je plán. Plán jako třešnička na dortu, plán, který mnoho let má. Když zvládnu tuhletu hodinu a nezemřu vysílením, odsoudím lenošnou spodinu a pak svůj život změním. Holky si zapláčou dojetí, kéž by se mohly přidat. Z Hubnu a do LA poletí a vezmu si predapida. Single, single, double, double, je to tam.